She was low, plain low in the morning, standing 4'10" in one sock. She was Lola in slacks. She was Dolly at school. She was Dolores on the dotted line. In my arms, she was always Lolita. Light of my life, fire of my loins, my sin, my soul. Lolita. Lolita je kontroverzní dílo od ruského spisovatele Vladimíra Nabokova. V tomto díle popisuje posedlost 12letou dívkou Dolores Hayesovou, kterou hlavní hrdina Humbert Humbert přirovnává ke své dětské lásce Isabel, která zemřela, když jim bylo 14, zemřela na tyfus. Touha po Lolitě vede Humberta ke sňatku s její matkou Charlotte. Ta po týdnech soužití s Humbertem najde jeho tajný deník, kde popisuje svoje city k Lolitě a vyznává se tam. A také tam popisuje jeho znechucení a vlastně menší i nenávist k Charlotte. Ta v afektu vyběhne z domu na silnici, kde jí srazí auto. Humbert před Lolitou utajuje, že její matka je mrtvá a cestujou spolu po Americe. Lolita však uteče s Quiltem, což je takový dvojník Humberta. Quilty je režisér a vlastně nabízí Lolitě, aby byla herečka, ovšem v jeho erotických filmech, kde vystupují další 12leté dívky a ta to odmítá. Humbert ho po letech najde a zabije. Tím se vlastně dostává do vězení, kde sepisuje své paměti, což je ta Lolita, kde se jí i za všechno tohle omlouvá a nakonec pak i v tom vězení sám umírá. Všiml jsem si bílé ponožky na podlaze. Paní Hayesová se s omluvným zamumláním v chůzi schýbla a hodila ji do skříně vedle komory. Letmo jsme si prohlédli mahagonový stůl, v jehož středu stála malá mísa na ovoce, která neobsahovala nic, než stále ještě lesklou pecku ze švestky. Nahmatal jsem v kapse jízdní řád a pokradmu ho vylovil, abych si jen co to bude možné vyhledal vlakové spojení. Stále jsem následoval paní Hayesovou přes jídelnou, když v tom mě z čisté sna udeřila do očí záplava zeleně. Terasa! Zapěla moje velitelka a pak bez sebe menšího varování se mi pod srdcem zvedla modrá mořská vlna a z deky ve vodopádu slunečních paprsků na mě přes tmavé brýle pokukovala polosvlečená klečící, na kolenou se otáčející má láska z Riviéry. Byla to ona, měla stejně křehká medová ramena, stejně hedvábná vláčná nahá záda, stejnou kštici plavých vlasů. Puntíkovaný šátek, uvázaný přes prsa, ukrýval před mýma stárnoucíma gorilýma očima, ale nikoli před pohledem mé mladé paměti nedospělá ňadra, která jsem kdysi jednoho nesmrtelného dne laskal. A jako bych byl pohádkovou chůvou malé princezny, ztracené, unesené, nalezené v cikánských hadrech, přes něž se její nahota směje na krále a jeho smečku, rozeznal jsem na boku malinké, temně hnědé mateřské znaménko. Zde jsem i s rozkoší, král pláče štěstím, trubky v řeštích, chůva je na mol. Jsem opět spatřil její roztomilé zatažené břicho, je moje jižně obracená ústa na okamžik spočinula a ty chlapecké boky, na nich jsem líbal zubatý otisk pásku jejich šortek, v ten poslední šílený nesmrtelný den u červených balvanů. Těch 25 let, které jsem od té doby prožil, se vzedmulo ve chvějivém rozbušení srdce a bylo to tam. Tadá.